Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího videa. Dneska, jak asi jste si mohli už všimnout z názvu videa nebo už jenom z prvního vizuálu, toto nebude ani recenze, ani komentovaný replay, ani nic jiného. Bude to v podstatě taková recenze, ale ne tanku. Jelikož je 30.6., to znamená den před prvním aprílovým dnem, tak jak je ve VGčku zvykem už 3 nebo 4 roky, nám přináší vždycky na první aprílový den nějaký vtipný, zábavný, zajímavý, srandovní event nebo nějakou hloupost. Já si myslím, že dnešní rok se to v VGčku velmi povedlo, protože přidali do hry minihru, která se jmenuje World of Ducks, což znamená Svět kačenek. A co to je, asi nemusím vůbec vysvětlovat, já si myslím, že to vidíte. 7 proti 7 válečným kachničkám na jedné mapě. Pohybujete se po vodě, jakmile se dostanete na břeh, tak jste v háji, protože se už nedostanete zpátky do té vody. Vidíte, že graficky to je stvárněno úplně nádherně. Bohužel zvukem ze hry toto video disponovat nebude z jednoduchého důvodu, protože jsem nahrával jakoby můj mikrofon přitom. Já jsem prostě nebude tady v tom videu i zvuk ze hry. Normálně ty kachničky kvákají. Je to úplně úžasný. Já si myslím, že tohle se VGčku fakt povedlo. Vidíte, že ta voda je úplně krásná. No ale ten event není jenom tak nějakým způsobem, jenom abyste si blbili s kachničkama. Samozřejmě VGčko vám za to něco nabídne. Tady vidíte bitvu s kachničkou. Za takovouto bitvu s kachničkou, ať vyhráte nebo prohráte, dostanete 50 záchranných kruhů. To jsou prostě takový ty klasický tokeny, jako při normálním každým jiném eventu. Za 300 těchto tokenů si v nabídkách můžete zakoupit jeden den prémia. Tento nákup je pouze jednorázový, takže si můžete jednou koupit den prémka za v podstatě 6 bitev s kachničkama. Což si myslím, že je úplně super a vyplatí se to. Já osobně jsem si teda to vyjezdil hnedka a to video budu vydávat v podstatě hnedka to ráno, kdy se tento event zpřístupnil, ale prémiový účet budu zakupovat až vlastně o 3 nebo 4 dny později, protože tu na Velikonoce nebudu. Každopádně tohle byla jedna bitva s kachničkou. Taky si můžete všimnout, že se tady na bojišti pojevou 3 kachničky a každá z nich má, řekněme, jinou pokrývku hlavy. Samozřejmě tyto kachničky, aby to nebylo příliš stereotypní, tak každá ta kachnička má jinou roli. Například tu, s kterou jsem hrál teďka, také je něco jako TDčko a střílíte jako torpéda žraloky. Což je úplně úžasný. Nyní tohleto je něco jako lehký tank a má to kulomet, prská to bubliny a je to na způsob rychlého zásobníkového kulometu. A to, co je napravo ode mě, to je jako těžký tank a má to takovou jednoranku, která má alfu asi 55 nebo něco takového. Časy nabíjení jsou tuším 7,6 u všech děl, s tím, že mají úplně stejný damage output, takže by měly být balancované. Ovšem já si myslím, že tohle to je nejzábavnější, ten kulomet. Takže nemůžete si vybrat, s kterou kachničku budete hrát, hra vám to nalosuje. A je to fakt sranda. Já si myslím, že takový oživení od toho každodenního VOTčkovýho stereotypu, kdy prostě jdete do té garáže a buď expíte, nebo vyděláváte, nebo tryhardíte staty, tak já si myslím, že tohle to je úplně bezvadná oddychovka. Za tohle dávám VGčku hodně, hodně bonusových bodů, protože tenhle ten event je fakt skvělý. Já jsem si ho užil, když jsem hrál těch 6 bitev a až se vrátím vlastně z velikonočních prázdnin, tak ještě ten event bude, tak já ho budu hrát ještě dál, protože to je prostě hrozně velká sranda, jako fakt. Takže pokud jste to ještě nehráli, určitě můžu doporučit. Já vám zkusím ještě to nějak prostříhat, vlastně to ten videopodklad, abyste tam viděli gameplay všech tří kachniček.
a tím pádem věděli zhruba, co od toho čekat. Taky samozřejmě vidíte, že někdy se ta rána odrazí. No to je samozřejmé, protože ty kachničky mají taky rovněž nějaký pancíře. Například, když střílíte kachnu do zobáku, nebo celkově do hlavičky, tak tam to nepenetruje. Když ji střílíte třeba na nějaký naúhlovaný, já nechci říct plát, na nějakou naúhlovanou část té kachničky, tak to taky neprobije. A proto je nejspolehlivější jim střílet čistě do boku nebo do zad. A ono to potom opravdu probíjí. Takže zepředu hlavičku určitě ne. Zobák je totiž hodně silný mantlet. A tím pádem by pak nedošlo k penetraci. Rovněž můžete vidět, že místo věže mám jakoby hlavičku a ta nemá vlastně 360 stupňovou výseč, prostě se nemůže otočit kolem dokola, to je jasný. Kachnička nemůže točit hlavou dokola jak vrtulník, že jo, to by samozřejmě nepřežilo. Takže máte jenom 90 stupňů, jakoby 45 stupňů doprava, 45 stupňů doleva. A elevaci a depresi vlastně regulujete také tím, že zvedáte hlavičku nahoru a dolů. Tadyhle právě sledujete zuřivé pronásledování dvou kachniček, kde lehká kachnička honí těžkou kachničku. No a toto je již bohužel můj konec, protože jsem na dva zásobníky od tady jsem, právě jsem střílel na auto-aim, špatně, skoro jsem ji nepenetroval, pokud se nepletu. A tady již bohužel bídně, přebídně zhynu. Tak jo, takže to by teda byl event World of Ducks, aprílový event 2018, kde vám Wargaming umožňuje zahrát si s kachničkama, což určitě vždycky všichni chtěli. A velmi snadným způsobem získat i jeden den prémiového účtu. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, určitě můžete ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Další video bude až za několik dní, až se vrátím z velikonočních prázdnin, takže jak super, že byl AFK. Takže prosím o shovívost, já jsem Xero, mějte se moc hezky a ahoj.